Plně elektricky polohovatelné nemocniční lůžko Multicare je určeno pro oddělení intenzivní a kritické péče. Lůžko Multicare je vybaveno automatickými váhami, držákem rentgenovací kazety pro RTG plic a funkcí automatické laterální terapie. Tento DVD manuál je určen pro praktické vysvětlení obsluhy všech funkcí lůžka. Nenahrazuje návod k použití. Vždy čtěte tištěný návod k použití umístěný u lůžka. Detailní popis funkcí naleznete v kapitole Elektrické funkce lůžka. Multiboard je dotykový LCD panel, který se nachází na obou hlavových postranicích a je hlavním ovladačem lůžka. Nyní si představíme základní obrazovky a jejich funkce. Stiskem tohoto tlačítka se dostanete do návodu k lůžku, ve kterém můžete listovat a najít si požadovanou informaci. V případě, že se do návodu přepnete například z funkce uzamření, dostanete se přímo na návod k této funkci. Stiskem vedlejšího tlačítka se dostanete do základního nastavení, kde můžete jednoduše nastavit čas a datum, jazyk komunikace, váhové jednotky. Stiskem tlačítka Reset restartujete lůžko do továrního nastavení. Stiskem tlačítka Zámku přejdete na obrazovku, která je určena výhradně servisním technikům společnosti Linet. Po dokončení zůstanou nastavené hodnoty uchovány. ACP panel je určen pro ošetřující personál a je na něm umístěno ovládání základních funkcí lůžka. ACP panel může být zavěšen kdekoliv po obvodu lůžka. Lůžko vždy aktivujte stiskem zeleného Go tlačítka. Tato funkce aktivuje lůžko na 3 minuty. Na ACP panelu můžete nastavit stehenní díl, zádový díl. Dále zde můžete nastavit výšku ložné plochy a lýtkového dílu. Z ACP panelu můžete prodloužit ložnou plochu. Nastavit laterální náklon. A podélný náklon ložné plochy. ACP panel je doplněn i tlačítky s přednastavenými polohami. Červeně je označena CPR poloha a Trendelenburgova poloha. Dále můžete stiskem jednoho tlačítka nastavit kardiacké křeslo. Na ACP panelu můžete stiskem příslušného tlačítka uzamknout některé polohovací funkce. Zamčením deaktivujete příslušnou funkci i na dalších ovladačích. Vedle tlačítek pro uzamčení jednotlivých funkcí je umístěno tlačítko pro uzamčení nožních ovladačů. Opětovným stiskem tlačítek funkce aktivujete. Tyto ovladače jsou umístěny z vnější strany hlavových postranic v okolí multiboardu. Po stisku Go tlačítka můžete nastavovat prodloužení lůžka.
podélný náklon ložné plochy. Zádový díl. Stehenní díl. A lýtkový díl. Z jednotlačítkových přednastavených poloh je zde kardiacké křeslo, CPR, a tlačítko STOP, kterým v případě potřeby kdykoliv přerušíte polohování lůžka. V rozích postranic je umístěno nastavení výšky ložné plochy. Pacientské ovladače jsou umístěny na vnitřních stranách obou bočních postranic. Pro zvednutí zádového dílu lze využít ovladače, který je umístěn blíže k hlavovému čelu. Ovladač s polohováním lýtkového dílu je umístěn blíže k nohám pacienta. Ergonomický ruční ovladač může být zavěšen po celém obvodu lůžka. Ruční ovladač je určen pro pacienty i personál a má pružný kabel, který zvyšuje jeho flexibilitu. Před vlastním polohováním aktivujte lůžko tlačítkem GO. Na ručním ovladači můžete polohovat stehenní díl, zádový díl, výšku ložné plochy, a současné polohování zádového a stehenního dílu, autokonturu. V případě potřeby můžete využít ruční ovladač jako vyšetřovací světlo. V případě potřeby lze ovladač odejmout vyjmutím kabelu ze slotu Plug and Play. Po odejmutí ovladače zásuvku zakryjte krytkou. Lůžko Multicare je vybaveno dvěma páry nožních ovladačů. Nožní ovladače pro nastavení výšky ložné plochy a vyšetřovací pozice naleznete pod ložnou plochou blíže k nožnímu čelu. Pro polohování není potřeba stisk GO tlačítka. Před polohováním nohou lehce nadzvihněte kovový ochranný prvek. Nožní ovladače pro laterální náklon naleznete pod zádovým dílem ložné plochy. Stiskněte GO tlačítko. Před polohováním lehce nadzdvihněte kovový ochranný prvek. Mobilift se nachází na obou stranách lůžka na lýtkovém dílu ložné plochy. Pro použití mobiliftu jej zvedněte směrem nahoru. Poté mobilift zasuňte do pouzdra. Mobilift slouží jako vstávací madlo s integrovaným tlačítkem pro nastavení výšky ložné plochy, usnadňující mobilizaci. Z bezpečnostních důvodů jsou elektrické funkce lůžka po 3 minutách bez používání automaticky deaktivovány.
je tak eliminováno polohování lůžka náhodným stiskem. Elektrické funkce lůžka lze aktivovat pomocí Go tlačítka. Go tlačítko je umístěno na ACP panelu, ručním ovladači, ovladačích v postranicích a nožním ovladači. Stiskem Go tlačítka dojde k aktivaci elektrických funkcí lůžka na dobu 3 minuty. V průběhu tohoto 3-minutového časového úseku není před použitím další funkce nutné znovu použít Go tlačítko. Časový úsek aktivovaného lůžka je použitím jakékoliv funkce znovu prodloužen na 3 minuty. V případě, že v úseku 3 minut nedojde k použití žádné elektrické funkce lůžka, dojde k automatické deaktivaci lůžka a před dalším polohováním je nutné znovu stisknout Go tlačítko. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením příslušného tlačítka nastavte požadovanou výšku. Tuto funkci najdete na ACP panelu, ručním ovladači, ovladačích postranicích, nožních ovladačích a mobility. Pro aktivaci funkce stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením příslušného tlačítka nastavte požadovaný úhel zádového nebo stehenního dílu. Tuto funkci můžete ovládat z ACP panelu, ručního ovladače a z ovladačů v postranicích. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením příslušného tlačítka nastavte požadovaný úhel lítkového dílu. Tuto funkci můžete ovládat z ACP panelu a z ovladačů v postranicích. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením příslušného tlačítka nastavte požadovanou pozici. Autokontura polohuje zároveň zádový a lýtkový díl. Tuto funkci můžete nastavit z ACP panelu, ručního ovladače a ovladačů v postranicích. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením příslušného tlačítka nastavte požadovaný úhel laterálního náklonu až do 30 stupňů. Tuto funkci můžete nastavit z multiboardu a panelu ACP. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením tlačítka s červeným symbolem podélného náklonu nastavíte Trendelenburgovou protišokovou pozici. Zádový a stehenní díl se narovná, zároveň se ložná plocha podélně nakloní o 16 stupňů, tak aby měl pacient hlavu v nejnižší poloze. Tuto funkci najdete na multiboardu a ACP panelu v oblasti předprogramovaných funkcí. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením příslušného tlačítka nastavte požadovanou pozici. Na rozdíl od červeného tlačítka Trendelenburgu se ložná plocha neuvede do roviny a zádový a lýtkový díl zůstane napolohován. Dochází pouze k náklonu samotné ložné plochy do vámi požadované pozice. Náklon můžete provést na ovladači, v postranicích a na ACP panelu. Pro aktivaci funkce stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením tlačítka
nastavíte pozici kardiackého křesla. Zádový a stehenní díl se nastaví do maximálního úhlu a současně dochází k náklonu lůžka. Tuto funkci najdete na ACP panelu a na ovladači v postranicích v oblasti předprogramovaných funkcí. Stiskem a držením tlačítka CTR aktivujete tuto funkci. U této funkce nemusíte používat aktivační GO tlačítko. Lůžko se narovná a sjede do vhodné polohy, aby mohlo dojít k resuscitaci. Tuto polohu můžete nastavit z postranice nebo z ACP panelu v oblasti předprogramovaných funkcí. Pozor, v případě nutnosti můžete CPR polohu nastavit také mechanicky. Pro aktivaci funkce stiskněte GO tlačítko. Stlačením tohoto tlačítka nastavíte vyšetřovací polohu. Ložná plocha se narovná a nastaví do optimální výšky. Tuto funkci najdete na nožních ovladačích. Pro aktivaci funkce stiskněte GO tlačítko. Stiskem a držením tlačítka nastavte mobilizační pozici. Zádový díl se nastaví do nejvyšší polohy, ve které hlavová postranice umožňuje pacientovi podporu při mobilizaci. Současně ložná plocha sjíždí do nejnižší polohy, aby pacient mohl pohodlně vstát. Tuto jednotlačítkovou funkci najdete jen na multibordu. V situacích, kdy potřebujete neprodleně zastavit nežádoucí polohování lůžka, například pokud pacient polohuje lůžko do nežádoucí polohy, stiskněte tlačítko STOP umístěné na ovladači v postranicích. Tato funkce umožňuje zastavení jakéhokoliv pohybu lůžka. Stiskněte GO tlačítko. Stiskem a držením tohoto tlačítka nastavte požadovanou délku prodloužení. Posuňte matraci směrem k nožnímu čelu. Poté umístěte do vzniklé mezery u hlavového čela výplň. Délku ložné plochy můžete prodloužit na ovladači v postranicích a na ACP panelu. Pro aktivaci funkce stiskněte GO tlačítko. Stiskem tlačítka zámku umístěného na hlavním ovladači ACP nad požadovanou funkcí nebo na multibordu v menu zámku konkrétní funkci uzamknete. Uzamčením dojde ke znemožnění polohování vybrané funkce na všech ovladačích. Uzamčené funkce jsou indikovány rozsvícenou LED diodou u uzamčené funkce. Funkci opětovně aktivujete stiskem příslušného tlačítka zámku. Funkce je aktivovaná v okamžiku, kdy LED dioda zhasne. Stiskněte GO tlačítko. Stiskem tlačítka zámku se symbolem nožních ovladačů, umístěného v levém horním rohu hlavního ovladače ACT nebo na multibordu v menu zámku, deaktivujete všechny funkce na nožních ovladačích. Deaktivované nožní ovladače jsou označeny svítící diodou na ACP. Ostatní ovladače zůstávají plně funkční. Nožní ovladače opětovně aktivujete stiskem stejného tlačítka zámku na hlavním sesterském ovladači nebo na multibordu v menu zámku. Funkce je aktivovaná v okamžiku, kdy LED dioda zhasne. Multibord je dotykový LCD panel a nachází se na obou hlavových postranicích. Je hlavním ovladačem lůžka, na kterém se nacházejí speciální funkce, které vám usnadní péči o pacienta. Stiskněte GO tlačítko.
nyní můžete krátkým stiskem příslušného tlačítka volit jednotlivé sekce. Stiskněte Go tlačítko. Stiskněte a držte tlačítko 30 stupňů pro nastavení úhlu zádového dílu. Zádový díl se nastaví přesně na 30 stupňů. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem příslušného tlačítka vyvoláte tabulku historie zvednutí zádového dílu. V levém sloupci tabulky naleznete informace o tom, kdy byl náklon větší nebo roven 30 stupňů. V pravém sloupci naleznete informace o tom, kdy byl náklon menší než 30 stupňů. Historii můžete listovat pomocí šipek umístěných na pravé straně. Do hlavního menu se vrátíte pomocí stisku tlačítka s lůžkem. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením tlačítka s červeným symbolem podélného náklonu nastavíte Trendelenburgovou protišokovou pozici. Zádový a stehenní díl se narovná, zároveň se ložná plocha podélně nakloní o 16 stupňů, tak, aby měl pacient hlavu v nejnižší poloze. Stiskněte Go tlačítko. Stiskněte a držte příslušné tlačítko pro nastavení mobilizační polohy. Zádový díl se nastaví do nejvyšší polohy, ve které hlavová postranice umožňuje pacientovi podporu při mobilizaci. Současně ložná plocha sjíždí do nejnižší polohy, aby pacient mohl pohodlně vstát. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem a držením příslušného tlačítka nastavte požadovaný úhel laterálního náklonu až do 30 stupňů. Vždy při dosažení 0 stupňů se náklon přeruší. Před použitím automatické laterální terapie fixujte pacienta uprostřed lůžka pomocí fixační sady polštářů. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem příslušného tlačítka přepnete na obrazovku automatické laterální terapie. Nejprve vyrovnáte lůžko pomocí stisku a držením tlačítka pro vyrovnání. Tímto se lůžko nastaví do pozice pro naprogramování automatické laterální terapie. Pro každou fázi této terapie nastavujete čas a úhel. Ve žlutých tlačítkách nastavujete čas. Minimální doba fáze je 5 minut, maximální 30 minut. Stavený čas je doba, po kterou ložná plocha se trvá v nastavené pozici. V bílých tlačítkách nastavíte požadovaný úhel náklonu. Náklon můžete nastavit po 5 stupních. Po dokončení nastavení musíte provést test. Během držení tlačítka test proběhne celý nastavený cyklus. Zároveň překontrolujete, zda při automatické laterální terapii nedochází k ohrožení pacienta nebo ke kolizím s okolním prostředím či s příslušenstvím.
Po provedení testu se tlačítko Test změní na tlačítko Play, které nám umožní začít automatickou laterální terapii. Terapii můžete kdykoliv přerušit pomocí tohoto tlačítka. Opětovným stiskem vyvoláte tlačítko Play a můžete terapii znovu spustit. Stiskem tlačítka Historie se objeví tabulka s údaji o čase, úhlu a počtu provedených cyklů. Historii listujete pomocí šipek. Z historie odejdete pomocí tlačítka Flip. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem příslušného tlačítka nastavte autokonturu, což je současné nastavení zádového a stehenního dílu. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem příslušného tlačítka přepnete na obrazovku Batch Exit alarmu. Batch Exit zapnete krátkým stiskem tlačítka s fajfkou. Hlasitost regulujete pomocí tlačítka klaxonu. Pokud je hlasitost vynulována, alarm je stlumený. Pokud pacient opustí lůžko, začne lůžko zvukově a graficky signalizovat. Alarm deaktivujete stiskem tlačítka X. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem příslušného tlačítka přepnete na obrazovku transportního modu. Pokud je postranice sklopená, za normálních podmínek nelze využívat laterální náklon na příslušné straně z bezpečnostních důvodů. Tato bezpečnostní pojistka se dá na 3 minuty deaktivovat aktivací transportního modu. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem příslušného tlačítka přepnete na obrazovku uzamčení. Pomocí tlačítek zámku můžete uzamknout příslušné funkce lůžka jednotlivě či všechny najednou. Při uzamčení se na ovladačích rozsvítí příslušný indikátor. Stiskněte Go tlačítko. Stiskem příslušného tlačítka na multibordu se přepnete na obrazovku vah. Připravte lůžko. Po ustálení vah, které znázorňují modré trojúhelníky, můžete váhy vynulovat. Na displeji vlevo je zobrazena absolutní váha. Vpravo je váhový rozdíl mezi absolutní váhou a váhou pacienta, kde byl na lůžko uložen. Pro vynulování příslušného displeje stiskněte a držte tlačítko 0, dokud příslušná obrazovka nezačne blikat. Opětovným stiskem tlačítka 0 potvrďte nulování. Váhy nulujte před uložením pacienta na lůžko. Po vynulování uložte pacienta na lůžko. Pro monitorování váhy pacienta uložte pacienta na lůžko a vynulujte tlačítkem 0
sekundární displej. Na sekundárním displeji uvidíte po čase váhový rozdíl pacienta. Tlačítko C slouží ke stornování nulování. Pro zmrazení váhy stiskněte tlačítko vločky. Zmrazení slouží k přidávání či ubírání příslušenství, aby jeho váha neměla vliv na vážení pacienta. Pro přístup k historii vážení stiskněte tlačítko grafu. Sledovat můžete denní, týdenní či měsíční hodnoty. Historii vynulujete stiskem koše a potvrdíte. Pro návrat na obrazovku vážení stiskněte tlačítko KG/LB. Funkce CPR slouží k rychlému sklopení napolohovaného zádového dílu. Mechanické ovládání CPR je umístěno na obou stranách lůžka pod hlavovou postranicí. Jedná se o červeně zvýrazněné madlo. CPR odjistíte zvednutím madla. Madlo držte v této poloze po celou dobu sklápění. Po stranici lehce přitlačte směrem k lůžku. Zdvihněte výklopný mechanismus a po stranici sjeďte dolů. Dělené plastové postranice mohou být doplněny samostatným protektorem. Sundejte plastový ochranný prvek. Protektor zasuňte do pouzdra u nožního čela a posaďte protektor na rám ložné plochy tak, aby deska protektoru byla mezi ložnou plochou lůžka a boční postranicí. Utáhněte růžici. Protektor je funkční při všech polohách lůžka. Páku pro centrální ovládání koleček najdete u nožního a hlavového čela lůžka na obou stranách podvozku. Z jednoho místa lze ovládat všechna kolečka. Pokud je páka ve vodorovné poloze, jsou všechna kolečka odbržděna. Pokud je páka červeným koncem nahoru, udává směr jízdy páté kolečko, které se vysouvá z podvozku automaticky, i když není lůžko připojeno do sítě, a významně tak ulehčuje personálu manipulaci s lůžkem. Pokud je páka červeným koncem dolů, je lůžko zabržděno. Automatické zabrždění lůžka se aktivuje po jedné minutě, pokud je lůžko zapojeno v síti. Pro umístění hrazdy či infuzních stojanů využijte pouzdra u hlavového či nožního čela.
Drobné příslušenství můžete umístit na posuvné plastové háčky na lišti nacházející se podložnou plochou na obou stranách lůžka. Háčky můžete volně přemisťovat sundáním a nasazením na lištu. Držák na RTG kazetu pro rentgenování plic je umístěn na levé straně lůžka pod zádovým dílem. Ujistěte se, že je zádový díl spuštěný a že jsou postranice v horní poloze. Zjistěte, jaká je pozice pacienta vůči podélné ose lůžka. Vyjměte držák RTG kazety. Do držáku vložte RTG kazetu o rozměrech 43x35 cm podélně či příčně a zasuňte držák zpět. V ose příčné můžete kazetu posunout dovnitř či ven. Kazetu můžete dále centrovat posunem k hlavovému či nožnímu čelu lůžka. Pokud žlutá šipka na madle držáku lícuje složnou plochou, je kazeta uprostřed. Cílem je vystředit střed RTG kazety se středem hrudní kosti pacienta. Děkujeme za pozornost při videoškolení produktu Multicare a věříme, že s ním budete spokojeni po celou dobu jeho užívání.